povedz nám aspoň něco z toho, co jsi všechno zažil. Dobře, tak já těch zkušeností mám opravdu docela dost, ale zkušenost, kterou bych vám chtěl říct teď, je to zkušenost, která se stala minulý týden, jestli to nevadí. Nevadí. A mně se to pořád tak honí hlavou a často nad tím přemýšlím. Ten den, to byla minulá středa, jsme měli den zdraví a já jsem byl na stánku vody. Já jsem tam v tu chvíli tři starý paní a jsem jim povídal prostě o vodě, jak je dobrá a všechno. A najednou z ničeho nic se spoza toho stanu a vynařila postava. Postava starého pána a on povídal takovým polohlasem: prosím vás, můžete mě ošetřit? Já jsem byl úplně zmatený, já jsem vůbec nevěděl, jako, co se děje. A on takhle zvedá ruku a já vidím, jak mu od zápěstí po lokte sečí krev. A úplně ruka od krve. Tak mi to trošku uděsilo, ale hnedka jsem sebral nějakou lékárničku a šel jsem ho ošetřit. Sedli jsme se na lavičku vedle a já jsem mu to ráno umyl a nějak jsme to zvládli. A to není věc, o které bych se tady chtěl bavit. Když jsme skončili, tak takhle sedíme na té lavičce, je ticho a já najednou koukám, že on nemá nohu. On má protézu a tak se ptám, no a jak se vlastně daří vám, jak se máte vy? A on povídá: víš, Jochu, je to pěkná nic. A tak jsme se dali do rozhovoru, hodně dlouhýho, během kterého jsem vlastně zjistil, jaký ten pán měl život, vyprávěl mi vlastně většinu svého životního příběhu. A tak jsem se dozvěděl, že do nějakých jeho 40 let to byl spokojený, šťastný pán s rodinou, zaměstnáním, všim. A zhruba v těch 40 letech mu jeho jediná dcera zemřela na leukémii, bylo jí asi 18 let. A tomu úplně rozvrátila rodinu. Manželka se s ním rozešla, on zůstal úplně sám. Pak k tomu ještě dostal cukrovku, kvůli týmu právě uřízli tu nohu. A teďko už nemá nikdo z další a za chvíli nebude mít celou. A nemá nikoho, komu by se mohl svěřit. Nikoho, kdo by to pro něj byl. A vy tam takhle sedíte, posloucháte to, nevíte, co říct. Jste úplně jak zmražený a víte, že každý slovo, který byste řekli, je strašně málo pro toho člověka. A když jsem na mě tak koukal těma svýma starýma očima, tak mě to tak zasáhlo. Co byste řekli vy? Přemýšlíte občas, kde je Pán Bůh v životě? Třeba jestli vás slyší, nebo jestli tady občas je. Jak může člověk zvládnout, že tyhle těžké věci? A tak se dostávám k věci, která mě vlastně úplně nejvíc zasáhla, a to bylo to, když mi ten starý pán řekl, když já jsem Pána Boha věřil a já jsem s ním chodil životem. Ale ten den, co mi zemřela dcera, jsem na něj volal. Křičel jsem. Kde jsi? Kde jsi, když se tohle stalo? Když jsi tohle nechal dopustit? A tak i já občas si říkám, kde Pán Bůh je. Možná každý člověk. Přáli bychom si tolik věcí, aby nějak byly podle nás. Máme tolik představ a plánů. A ono to nevychází. Tak tenhle sedím s tím pánem a strašně jsem si přál, abych se s ním mohl modlit a ono se to povedlo. Já jsem do té modlitby dal všechno, co jsem v tu chvíli měl, stejně to přišlo strašně málo. A když jsme zase otevřeli oči, tak svítilo slunce a já se koukám na toho pána a najednou vidím, jak se mu na tváři třpití slzy. A on šeptem říká: teď už je to lepší. A
tak bych vám chtěl ještě předat dvě moje myšlenky. Věci, které já jsem si odnes. Je podle mě strašně důležitý si v životě vážit toho, co máme. Ať už jde o velký dary, velké věci, které nám Pán Bůh požehnal, ale i úplný maličkosti. Protože mnohokrát ani nevíme, co v porovnání s ostatními lidmi máme. Tak mě strašně občas mrzí, že hrotím úplně zbytečné věci. Jestli jsem dostal dvojku nebo jedničku ze čtyřletky. A tady vedle mě Pán má takhle těžký život. Takže to je první myšlenka a druhá, kterou jsem si vzal. Ať už se v životě děje cokoliv, a je to jakkoliv strašný, děsivý nebo je příjemný, tak je důležitý pamatovat na to, že Pán Bůh je pořád s námi. On nás s tím provádí. A i když občas třeba nevidíme, kde je, nebo ho neslyšíme, tak je strašně důležitý od něj neodejít. Amen. Děkujem, Šimon, i za tuto zkušenost, která možná nepočúvala ľahko, ale vlastně to je realita života, která je okolo nás.